Zdravím všechny příznivce elektroniky a dneska hlavně i 3D tisku. Jmenuji se Sakul a v dnešním videu si ukážeme, jak zkompilovat firmware pro tiskárnu, dejme tomu třeba Rebel 2. A na co si dát pozor, co je potřeba vědět a tak dále a tak dále. Takže první věc, kterou budeme potřebovat, aby jsme ten firmware mohli zkompilovat, tak je samozřejmě mít nějaký ten firmware. To je jasná věc. Spíš teďkon amatérům bych asi nedoporučoval úplně stahovat si úplně nový firmware, co se týká někde z nějakého GitHubu, kde je prostě nejnovější verze, která je v nějakým způsobem defaultní, mrtě věcí je v ní povypínaných. Nejsem si jistý, jestli ty lidi, pro který toto video teď momentálně dělám, jestli by byli schopni s tím něco udělat. Čili většinou se nechá sehnat nějaký firmware už jakoby předpřipravený pro tu tiskárnu s tím, že není zkompilovaný. Jo, pro tu vaši konkrétní, třeba pro Rebela, já, když se podíváme tadyhle ke mně na web, tak já se teďko teda budu bavit vysloveně o Rebelu, protože Rebela tiskárnu mám, takže budu ukazovat, jakoby, jak zkompilovat software pro Rebela. Pokud se podíváme, tady jsme vedli nějaký téma o firmwareu, tak já jsem tady dal připravený, tady je to ke stažení, firmware Rebel 2, kde je vlastně ke stažení jak verze hex, tak verze prostě zdrojových kódů, a jsou tady k dispozici teda oba Merliny, jak ten starý 1.0.2, což je v podstatě do dnešního dne poslední jakoby stabilní verze. A pak je tady i ta nejnovější 1.1.0.RC7, což je v podstatě jakoby nejnovější, ale furt je to vývojová verze. Nicméně máme vyzkoušenou, funguje úplně bez problémů, úplně stejně jako, řekl bych, že možná ještě líp než tahle ta 1.0.2. Takže není potřeba se bát a je možný teda použít tuto verzi. Čili pokud si to tady stáhnete, tak si stáhnete nějakým způsobem balíček. A můžeme si to ukázat, takže stáhneme firmware, máme to uložit, to není moc velký. Už to je stažený, čili stálo se nám to někam do downloadu, netuším kam. Ani nevím, jak se to jmenovalo, protože já tady budu mít těch věcí jít, Sakul firmware se to jmenuje, dobře. Zkusme se. Aha, Sakul firmware, jsem to našel. Čili si to rozbalíme. Co všechno tam máme? Jo, tady to je. Tak, a v podstatě máte tady verzi v hexu, v obou dvou firmwareů, a ten, u kterého není nic napsaný, tak to je normálně zdrojový kód. Takže pokud si to tady jak rozklikneme, vypadá to takhle. V podstatě ten firmware je zde a tohle je celý ten firmware. Ten je potřeba zkompilovat předtím, než se nahraje do tiskárny. Pokud si tam teda nebudete chtít nahrát už zkompilovanou verzi, což je tadyhle hex, což je v podstatě tohle, co se nahrává potom tady přes Xloader, můžeme si ukázat. Ale nevýhoda tohohle je, že prostě si to tam nahrajete tak, jak je prostě ten firmware nakonfigurovaný. Prostě s ním nic neuděláte. Krom toho, že potom eventuálně, protože tam je zapnutá podpora EEPROM, tak je možný některé parametry upravit v EEPROMce. Jo? Čili já nevím, pokud máte jiný stoupání těch závitových tyčí, jiný převody na řemenicích, to se nechá upravit potom v EEPROMce, takže tohle se tam nahraje předtím, než se nějakým způsobem začne s tiskárnou šmrdlat,
tak je potřeba to upravit ve promce. To se dá upravit přímo přes LCD display, anebo se to dá upravit přes software Repetier Host, kde si můžete vyčíst z té tiskárny jakoby veškerou konfiguraci EEPROMky a můžete to tam nastavit. To si můžeme taky ukázat. Čili my se teda teď budeme věnovat vysloveně tomu neskompilované verzi a budeme se věnovat té neskompilované verzi ve verzi 1.1.0.RC7 s podporou GLC displeje, to je ten grafický displej, to není ten čtyřřádkovej, takže, ale ukážeme si v tom firmwareu, kde se to dá eventuálně změnit. Na třeba ten čtyřřádkový, třeba, kdyby někdo chtěl. Čili to je, kde si ženete v podstatě firmware. Takže tohle to už je předpřipravený pro Rebela, ale je možný, že vy máte trošku jinýho Rebela, máte tam třeba jiný to ozubený kolečko na podávání filamentu, kde já tady mám, tady ani nepíšu teda, koukám tady v tom výpisu, je tady akorát, jo, píšu to tady, takže já tam používám 305 kroků na milimetr, pokud má někdo jiný kolečko, musí si tam dát nějakou svoji hodnotu, ale říkám, tohle ty hodnoty se dají měnit potom v EEPROMce, ale lze to měnit i v samotném firmwareu. Čili, ale pokud byste chtěli třeba změnit takovou věc, jako je maximální teplota trysky, s čím já jsem měl problém, kvůli čemu já jsem se pustil do editování toho firmwareu, tak to už v EEPROMce nezměníte. Jo, tahle hodnota už je přístupná jenom ve firmwareu, takže pokud byste si tuto hodnotu taky chtěli změnit, teda v tomhle firmwareu je změněná, ale pokud byste chtěli změnit třeba trošku ještě nějakou jinou, o který víte, že potřebujete mít jinou, třeba komunikační rychlost, někdo může používat jenom komunikační rychlost, tak i když to taky není úplně nutně podstatný, protože ta se dá nastavit v samotným softwaru potom, přes který chcete komunikovat, nebo s kterým chcete komunikovat, tak tam se dá nastavit ta rychlost, kterou máte momentálně nastavenou v tom. Takže to taky není úplně tak jako nutně nastavitelný ve firmwareu, ale můžou se nastat nějaké věci, které si můžeme ukázat, které v tom firmwareu je dobrý nastavit. Ale nebudem samozřejmě probírat úplně všechno, protože je to pro začátečníky jenom o tom, jak zkompilovat firmware, takže nebudem zabíhat do úplných detailů, protože to nemá význam. To nemá význam, protože začátečník to stejně nepochopí. A abych vysvětloval úplně polopaticky pro úplně nezasvěcenýho člověka, co kde má nastavit, to je prostě, to nemá význam, jo. Takže tím se nebudeme zabývat. Takže dneska jenom jak zkompilujeme firmware, protože to bývá hodně často na různých diskuzích ta otázka, proč mi to nejde. Čili další věc, kterou potřebujeme, když už máme teda ten firmware, který jsme si stáhli, který budeme chtít kompilovat, případně v něm udělat nějakou drobnou změnu, tak potřebujeme samozřejmě vývojový prostředí, v kterém to budeme kompilovat. Čili já to tady dám Arduino. Arduino reference. Ale vy půjdete na stránku www.arduino.cc a asi si kliknete na home tady někde. Asi vám to naběhne takhle. Čili, co vy teď potřebujete? Download. A tady v downloadu si stáhnete nějakou verzi Arduina. A já koukám, že zase má nějakou novou. 1.6. Bože. Rád bych vám řekl, že si stáhnete tuhle verzi 1.8.0, ale to může být problém. S touhle verzi já to nemám vyzkoušený. Oni co měsíc snad vydávají novou verzi a já už jsem to říkal někde v nějakých jiných videích. Problém s tím je, že prostě ty verze jsou mezi sebou nekompatibilní, prostě nechodí to mezi sebou. Čili vy máte napsaný projekt pro nějakou verzi Arduina,
Arduino IDE pro nějaký verzi knihoven. Oni vám vydají novou verzi Arduina a vám prostě ten projekt tomu už nejde. Musí se to složitě překopávat, protože oni tam někde něco změnili. Čili já bych doporučil, tady si kliknete na předchozí verze a stáhnete si 1.6.12. A stáhnete si Windows, ne Windows Installer, ale normálně Windows. To je klasicky zabalená verze vývojové prostředí. Takže když na to takhle kliknete, tady dáte Just Download, tak klasicky se vám to bude chtít stáhnout jako zip, já už to tam někde mám stažený. Takže jako zip. To si potom někde v podstatě libovolně kdekoliv rozbalíte a Arduino vám funguje. Jo, takže normálně stáhnete a je to hotovka. Čili my se teď na to podíváme. Čili teď si teda pustíme to Arduino. Normálně bychom to pustili tadyhle přes ikonku. Já to mám normálně stažený v programy Arduino a tady normálně Arduino exe. Čili to pustíme. A je stejně jako bych to pustil tady přes ikonku. Tím, že se to nainstalovalo, tak se vám ta ikonka nevyrobí, musíte si ji tam vyrobit sami. Já už to tady mám teď načtený. Nicméně. Vy si tady uděláte jednoduchou věc. Dáte si pěkně soubor. Tady si můžete dát otevřít. A najdete si tu verzi toho Merlina. Což je v podstatě tohleto. Merlin. A protože to nemáte jakoby asociovaný, tak tady by mělo být nějaká položka Merlin ino. Otevřít. Což bude mít úplně stejný efekt, jako mám teďko já. Otevře se vám to takto. Tady si můžete všimnout, že tady je mrtě záložek. Vás všechny záložky nezajímají, zajímá vás jenom tato jedna jediná. Configuration. Protože v téhle záložce se provádějí veškeré nastavení. Ještě předtím, než se začneme probírat trošku tím nastavením, tak pokud byste se teď pokusili ten firmware zkompilovat, což se provede tímhletím zatržítkem, jakoby, tou fivekou, ono to píše otevřít, ale ve skutečnosti to je zkompilovat, tak by vám to pravděpodobně vyhodilo mrtě chyb tady dole. Já když to teď udělám, tak mě to sice projde, protože já už to mám připravený, ale vám to napíše chyby. Což si můžete zkusit, nic se nestane, akorát vám to ty chyby napíše. A chyby vám to bude psát proto, protože nemáte nainstalovanou knihovnu. Protože tak, jak je ten firmware momentálně nastavený, tak vyžaduje knihovnu pro grafický displej, která samozřejmě není součástí, kterou si musíte doinstalovat. To je právě, to jsou ty problémy, s kterými se všichni setkávají a prostě jim něco nejde. To chvilku trvá, než se to zkompiluje. Je na poměrně výkonných počítačích, takže pokud máte něco pomalejšího, tak to je teda opravdu těžký. Tak. Kompilace skončila. Pokud vám to skončí takto, že vám to napíše kompilace ukončena a tady vám to vypíše, že projekt zabírá tolik a tolik místa, maximum je tolik a tolik, globální proměnný tolik a tolik, bla. Tak tím to je cajk. Pokud vám to tady napíše cokoliv červeného nebo takového oranžového, problém. Takže, pokud my chceme teďko jakoby ty knihovny, tak to je tady len pod položkou projekt přidat knihovnu. Ještě jedna věc. Ale myslím si, že automaticky se vám to Arduino přepne do češtiny. Kdyby náhodou ne. Tady jinak je vlastnost, tak ještě si můžeme dát k tomu nastavení toho Arduino jako takového, Arduino IDE. A mělo by být automaticky český, ale tady máš nějaké vlastnosti.
kde vy si můžete zapnout nějaké věci, ale to spíš pro někoho, kdo by potom v tom Arduino chtěl něco dělat. Jo, tak tady je hlavní důležitá věc, kam se mu ukládají projekty, který potom v tom Arduino dělá, ale pokud v tom chcete udělat jenom zkompilovat ten firmware, tak není nutný tady nikde nic nastavovat. Jo. Česky by mělo být automaticky, to poznává, myslím, podle Windowsu. Takže, projekt, tady je přidat knihovnu. Mimo jiného tady vidíte, jaký knihovny máte nainstalovaný. Tuhle knihovnu budete potřebovat. U8 glib. A tady si dáte spravovat knihovny. Tohleto novější Arduino už je dobrý v tom, že vy ty knihovny nemusíte nikde složitě schánět, ale je tady takovýhle manažer knihoven, kde vy jenom prostě napíšete G8 a teď nevím, já teď zapomněl, jak se ta knihovna jmenovala. Ne, to bylo U8, že? U8 glib. Tak, v tenhle moment on vám vyhledá všechny knihovny, které se tak jmenujou. Mimo jiného si tady můžete všimnout, že teda ta knihovna je zde. A tady vám to i píše, jestli už ji máte nebo nemáte nainstalovanou. Pokud vy ji tam nemáte nainstalovanou, tak pokud takhle kliknete, já to teď klikám na ty jiný knihovně, jo? Vy byste klikali na týhletý, ale protože já už jsem nainstaloval, tak já už s tím v podstatě nemůžu nic dělat, jo. Ale tak vy jste, tak když na ní kliknete takhle, tak můžete dát instalovat. A ještě můžete zvolit, jakou verzi té dané knihovny, jo. V našem případě jsou verze 2 a je verze 1.19.1 a je nějaká starší, takže vy si nainstalujete tu 1.19.1. Takže to nebudete nějak měnit a dáte jakoby instalovat tu, v podstatě tu nejnovější. Ale U8 glib, jo. Tím, pokud ji takhle nainstalujete, tak ona se normálně nainstaluje. Měla by se vám klasicky hodit do tadyhle někde prostě do těch jakoby přidaných knihoven. Že tady máte knihovny, které jsou defaultně v Arduinu. A pak tady jsou takový nějaký přidávaný knihovny. A mám takový pocit, že některé z těchto knihovny jsou taky defaultní. Tak nevím přesně, jak to tady mají řazený. Pokaždý to mají zase jinak, takže to nebudem to bádat. Důležitý je tohle ta knihovna. Takže potom si zkusíte znova kompilaci, jestli vám to projde. Podruhé by to mělo být rychlejší. Jadadada, prošlo to. Pokud to prošlo i vám, dobrý. Pokud vám to ani teďko neprošlo a zase vám to píše nějaký chyby, tak jste skončili, protože v tuhle chvíli já nejsem schopný vám říct, proč vám to nejde. A hold, je potřeba to řešit s někým nějakým způsobem, kdo tomu rozumí. A je potřeba potom ten výpis. Ten chybový výpis, protože skutečně může se stát cokoliv, proč to nejde. Jo, takže, ale takhle tímhle postupem by vám to jít mělo. Čili my se teď podíváme, co se tady dá nastavit, takže přepneme se na tu sáčku Configuration. A můžeme se na to tady juknout trošku. Takže máme tady nějaké věci, všechno, co je takhle šedivý, to jsou jenom texty, to nás nezajímá. Věci, které jsou takhle jako barevné, tak ty jsou povolené. A pak tady jsou věci takové, které barevné nejsou. Kde bychom si to ukázali? Třeba tady. Define Bluetooth. Ten je zakázaný. Tomu se říká, že to je zakomentovaný nebo odkomentovaný, to už jednak se tomu řekne. Jakmile jsou tady ty dvě čárky, nevím, jak se jmenují, prostě čárky, šikmý. Lomítka, tak ten danej, to, co je za tím lomítkem, se neprovádí. Takže veškerý popisy, co to vlastně je, takzvaný komentáře, tak jsou vždycky za lomítkama. A ty se potom v samotném překládači vynechávají.
automaticky, pokud to je před nějakýma definicema, tak ty se taky vynechávají. Takže podle toho poznáte, co je zaplý, co je vyplý. Jo, takže my to vezmeme od začátku nějak, jen tak jako zběžně rychle. Tady nic. Tady, začneme tím defaultním. Co je tohle? Serial port 0. Prosím vás, všichni máte, pokud používáte Arduino Mego, jakože procesorovou desku, jak je nastavená ve většině případů, pokud používáte desku RAMS potom s ní, tak si nemůžete dovolit používat jiný sériový port, protože všechny ostatní sériové porty jsou potom někde vyvedeny na RAMSu. Dost debilním způsobem, bych řekl. Takže jsou nepoužitelné ty ostatní porty, protože se použije pro všechno jiného. Čili tady musíte mít prostě nulu. Nebádejte nad tím, nechte nulu. Co může být zajímavý, jak jsem se bavil o tom baud raidu, tak tady máte vypsat nějaký baud raid, který to podporuje. Čili Rebel a veškerý jako nastavení používat tohle rychlost, to já jsem si tady jenom zkoušel. Takže to takhle pěkně změníte. Nebo zkontrolujete si, abyste to měli takhle. Ale v tom firmwareu, který si stáhnete ode mě, to budete mít takhle z těch 115 200. Tohle je definice, to kdybychom zapli, tak bychom zapli nějaký Bluetooth, nevím jaký, to je nějaký prostě tady pro nějaký konkrétní Bluetooth, ten my tam nemáme, konkrétní nějaký. Možná jste viděli na mých videích, že jsem si tam dával Bluetooth, ale to nemá s firmwarem nic společného. Ten Bluetooth, který já jsem si tam dával, tak je na firmwareu úplně nezávislý. Tohle to je nějaký jiný speciální Bluetooth. Nevím vůbec, jak funguje, nebudete to bádat. Definice motherboardu, to je v podstatě ta rozšířující deska, která je na té procesorové desce, na tom Megu, která tam je napíchlá. Případně ve skutečnosti se může jednat i o jednodeskovou aplikaci. Taky když jsem stavil tiskárnu, tak jsem tam ukazoval nějakou desku, kde v podstatě je procesor, drivery, všechno jakoby na jedné desce. Není to takhle skládaný, jenom ty drivery se tam zastrkávají. Ale jsou i desky, kde jsou ty drivery integrovaný. Tak tady se ta deska definuje. Ta deska... Pokud byste měli jinou desku, tak sem se musí napsat jakoby její jméno, který je někde, tady bude dál zašitý někde v nějakých deskách. Ale teď si nejsem vůbec jistý, kde ty desky jsou. Čili to by si člověk musel pohledat. Totiž v těch starších firmwarech to bylo tak, že ty desky tady byly vypsané a jenom se tam zadávalo číslo. No pokaždé v každém firmwareu to je trošku jinak. Nebudem to teď hledat. Někde tady bude definice desek a v té definici desek se to musí najít a musí se tam zadat ten správný název té desky, kterou teda používáte. To je kvůli tomu, aby byly správně nadefinovaný všechny vstupy, výstupy a tak dále a tak dále. Zase, v případě, že V případě, že tomu nerozumíte, nemá smysl tam nad tím bádat, to prostě nedáte dohromady. Čili tohle je jenom taková informační, jakože tohle to nám říká, co to je za disku. Tady nám to říká, kolik se používá extruderů, takže Rebel používá standardně jeden extruder. Tohle je vypatý. To je přepínání extruderu, pokud používáme jeden, tak jako asi zbytečný tam něco bastlit. Mixování extrudu, zase nic. Tady nějaké definování toho zdroje. Přesně nejsem schopný říct, co to úplně znamená, ale je to tak, že koukal jsem, že to je v repetieru. Pravděpodobně tam bude přes nějaký tlačítko, bude zapínat výkon zdroj. To je pokud používáte třeba ATX zdroj, což teda důrazně nedoporučuju. Důrazně doporučuji používat zásadně průmyslový zdroj nějaký. Minimálně těch 240 W nebo kolik to je. Jo. Takže to je minimum. A
Tohle by bylo v případě, že byste z té elektroniky chtěli zapínat výkonovou část toho zdroje. Tady je to teda nadefinovaný na ATX. Možná se někde jakoby nějaký, přes nějaký pin se to asi zapíná, ale to nebudem řešit. To je zbytečný. Co je možná zajímavý, co možná někdo bude právě chtít třeba si upravit v tom firmwareu, je potom tadyhle nějaký termální nastavení, to znamená, jaký jsou použitý termistory, kde a jak. Čili tady máte vypsanou takovou tabulku nějakých nejběžnějších používaných termistorů, který jsou. A v podstatě to se zapisuje zde. Temp senzor 0, což je pro extruder. A tady zapíšete číslem, který termistor tam v podstatě máte. Takže tady se to týká tohle termistoru. A stejný termistor, pokud máte na desce, tak zadáte zase třeba tenhle, anebo pokud tam máte jiný, tady někde, tak tam zadáte nějaký odsaď. Není nutné, aby to bylo úplně ten samej, ale je potřeba dát si pozor, protože některé termistory jsou od sebe dost podobný a v podstatě jsou záměný a některé jsou mezi sebou naprosto nezáměný. Takže pokud by si tam někdo dal PT100, tak vůbec netuším, co by se dělo. Jo, protože tohle není termistor, tohle je pro opravdu tepelný čidlo, nebo no, to možná termistory, ale má úplně specifickou charakteristiku. A je teda potřeba vědět, co tam máte za ten termistor, a ne tady halabala něco nastavit s tím, že to půjde. Jo, na to pozor, na to velký pozor. Zároveň tady je nějaká hodnota toho termistoru, jakou má hodnotu, to je v podstatě za běžný pokojový teploty. Čili to je dobrý si opravdu prověřit, jestli tam máte skutečně tohle, protože se může stát, že nebudete mít 100 kg, ale třeba 10 kg. Povedme 10 kg, jo, to je bacha tady třeba, tak vám to samozřejmě bude velice, velice špatně ukazovat. Ono vám to bude pravděpodobně ukazovat i tak blbě, protože mám takovej, co jsem tak jako testoval, tak já jsem to říkal v nějakých videích a upravoval jsem tady potom ty teploty kvůli tomu, že jsem furt nemohl dosáhnout nějaký slušný teploty. Furt jsem si myslel, že ten plast se taví při strašně vysokých teplotách. Není tomu tak. Plast se taví při skutečných teplotách, které jsou většinou uvedené na tom plastu. Problém je, že ta tiskárna vám ukazuje kravinu. Většinou ukazuje víc, než skutečně tam ta teplota je. Takže já jsem si ověřil, že když já vytopím trysku na 270 stupňů, tak skutečná teplota té trysky je 240. Což je tak akorát, aby se tavil plast mladič. Třeba dejme tomu. Třeba ještě trošku možná mohl chtít o fous víc, jo. Ten mladič jako chce trošku víc, ale to záleží na tom, jak plus minus. Ale skutečně ta skutečná reálná teplota od té, kterou ukazuje tiskárna, se může lišit. A neleknout se to, ono se to čím víc ta teplota jakoby je vyšší potom, tak tím víc potom třeba ujíždí právě, jo. Protože při pokojové teplotě mi to ukazuje o 2 stupně špatně akorát, jo. Takže ono ve skutečnosti je třeba v místnosti 24, mi to ukazuje 26 tiskárna. Jo, ale pak právě při té teplotě těch 260-270 stupňů už to ukazuje o nějakých, vidíte, že prostě jo, je to schopný ukazovat skoro o 30 stupňů jinou teplotu. Ono to ničemu nevadí ve své podstatě. Jo? Vám je úplně šumák, jakou teplotu vám to ukazuje. To je nepodstatný údaj. Vám jde jenom o to, aby vám to ukazovalo nějakým způsobem, nějakou teplotu, aby ta elektronika dokázala při nějaký teplotě tu teplotu udržovat. Takže pokud vy víte, že vám to při 270 prostě v pohodě tiskne, tak vás nezajímá, jaká skutečná teplota je té trysky. To je nepodstatný údaj. Vás zajímá, že prostě při 270, když to tam nastavíte, že to tiskne, že to je v cajku, takže vy budete udržovat teplotu 270 a nic se neděje, prostě v pořádku to je. Jo? Je nepotřeba, aby člověk věděl, že teda ta teplota nemusí souhlasit. To samé se týká potom samozřejmě té
vyhřívaný podložky, kde se nastavuje ta teplota zde. Nebo respektive to ten senzor, který termistor se nastavuje zde. Tak. Dále pak se tady nastavují nějaký speciální věci, jako je minimální teplota. Což je minimální teplota, to je zase kvůli tomu, že minimální teplota musí být víc jak 5 stupňů, protože pokud máte minimální teplotu jinou než 5 stupňů po zapnutí tiskárny v podstatě, nebo máte ji nižší než 5 stupňů, tak ona tiskárna vyhodnotí, že ten senzor je vadný. Protože standardně, když takhle si zapnete jakoby elektroniku bez těch s odpojenýma teplotníma čidlama, tak standardně to bývá tak, že buď to ukazuje nulu, anebo v minusové hodnoty nějaký. Záleží na tom zase, jaký máte nastavený senzor, jakou on má jakoby teplotní charakteristiku, jaká tam je převodní tabulka, takže odkud, kam, jak začíná, při jakých hodnotách. A čili on podle toho pozná, že teda třeba je blbý kontakt na tom daném termistoru a je blbost, aby v tenhle moment začal topit, protože by to nikam nedotopil. Jo? A než by zafungovala ochrana toho, že on má topí, ale teplota se nehejbe, tak už by klidně mohlo dojít k tomu, že třeba u vyhřívané podložky to až takový problém není, tam ta změna je poměrně dlouhodobá, čili tam by to až tak nevadilo, tam by to ta ochrana na tuhle tu rozdílnost té teploty by to asi pravděpodobně vypla včas, ale třeba u trysky, když vytápíte trysku, tak tam by to rozhodně včas nevyplo, protože tam to vytopení té trysky probíhá v řádu vteřin, pokud to máte pořádně udělaný. Takže respektive do minuty musíte mít vytopenou trysku na 260 stupňů úplně bez problému. Kdo nemá, tak tam má nějaký problém. Čili tam prostě by mohlo dojít k tomu, že třeba pokud potom používáte píkovou trysku, tak to přetopíte a celý se vám to rozteče, než zafungují nějaké ochrany. Proto se kontroluje teplota hned po zapnutí a jakmile jsou zjištěny teploty pod 5 stupňů, tak je problém. Ještě ta ochrana jde vypnout, tím, že se tady nedá 5, ale dá se 0, tak tím se ta kontrola vypne úplně. To tady nevím, jestli tady někde píšou. Ale vím, že když jsem ty firmwary testoval jenom prostě na desce Mega a Rampsu, kde jsem tyhle senzory neměl, tak on v podstatě ten firmware nešel dost dobře testovat, protože jakmile on změřil, ty teploty jsou špatný, tak vůbec se nenaběh, ten firmware vůbec nenaběh a jenom přes celou obrazovku psal, že prostě chyba teploty. Jo, to dělá tenhle ten novej firmware. Ten starý sice naběh, ale psal jakoby chybu teploty, ale jen tak jako mimochodem. Tenhle novej prostě vám flákne přes celou obrazovku a prostě neuděláte s tím nic. Jak je prostě vadná teplota, nelze s tím nic dělat. Takže to je taky dobrý vědět, že pak je dobrý teda zkontrolovat nějakým způsobem, když vám to takhle huláká přes celou obrazovku, že je špatná teplota, nebo chyba teploty, nebo prostě něco takového, že teda na to mrknout, co kde jak může být problém. V téhle další tabulce se nastavují maximální teploty. To je teplota, která když je překročená, tak okamžitě tiskárna zastaví tisk, vypne veškerý topení. Pokud ji máte propojenou s nějakým firmwarem, nebo s nějakým softwarem, třeba s tím RPTR hostem, tak vám RPTR host vám vyskočí tabulka červená, že překročení teploty. A ve své podstatě tisk skončil, pokud se vám tohle stane někde v průběhu tisku. Sice v tom repetieru, myslím, to jde odklikat. Ono záleží potom, jak tisknete, jestli tisknete z toho repetieru nebo odkaž. Tak mám takový pocit, že se mi někdy povedlo i to. A jo, no, tisk jde obnovit většinou. Tisk potom obnovíte, vy když ty chyby jakoby odklikáte, pak na ty tiskárny ta chyba vymizí. Tak lze, ne z tiskárny, tiskárna už pokračovat teda nebude, protože tam se stane taková věc, že on vypne všechny topení a už se znova nezapne prostě v té dané relaci. Už se nedonutí to zapnout. Možná by to šlo donutit to zapnout, že byste mu poslali special kód pro zapnutí topení znova. A to byste museli čekat, než to vytopí. Vůbec nevím. Párkrát se mi to právě stalo.
protože defaultní teplota je 275 stupňů a vzhledem k tomu, že já teda tisknu na 270, tak jako překročit teplotu na 275 stupňů jde velice snadno. Čili já jsem to zvednul na 290 stupňů, což už bývá většinou v pohodě. Největší problém je vždycky na začátku, když se ta tryska vytápí, tak ona je schopná o 20 stupňů klidně přeběhnout. Což se opět děje akorát u firmwareu Merlin, ale je možné, že tam mám něco špatně nastaveného právě v tady v těch různých přeběhách a tady v těch různých hlídáních těch. Je to tak, jak jsem to vykopčil od pana Zahradníka z toho firmwareu. Takže s tím jsem nějak moc nehejbal, ale je možné, že se nějaký parametry trošku změnily a že prostě teď ten firmware s tím pracuje, ale ono to fungovalo úplně u toho Zahradníkova firmware úplně stejně, tam to přebíhalo taky o 20, takže jako tam mi přijde, že ten repetier o tolik nepřebíhá, že podle mě si to hlídá o něco líp, jo? Tam se mi snad ještě nestalo, že by to přebíhalo snad více jako o 5 stupňů. I při tom vytápění. On potom, když potom třeba přidám teplotu na další vrstvě, standardně jsem to dělal tak, že jsem dával teplotu 260 na první vrstvu a 270 potom na pokračující vrstvy. Čili potom, když už on nabíhá na těch 270, tak už většinou tam naběhne poměrně rychle a nepřeběhne. Jo? No tak přeběhne o pár stupňů, ale není to tak markantní. Čili tím se dá taky trošku omezit to, aby vám to při začátku tisku nepřeběhlo přes to. Čili to je maximálně, tak tady je upravená ta maximální teplota té trysky a tady je maximální teplota podložky. Pitch setting to tady nebudeme probírat. To jsou nějaké nastavení, které já úplně taky tomu nějak moc nehovím. Čili to s tím se tady nikde nic neměnilo. Maximálně tady je teplota, minimální teplota, aby se mohl vůbec extruder začít točit, tak je tady 180, myslím, že defaultně bylo 170, to jsem maličko zvednul. Mechanické nastavení, tady v podstatě nic, endstopy. Tady se nastavujou koncáky, jak je máte nastavený a který jsou povolený. Takže defaultně u Rebela se používají tři koncáky, X-ovej, Y-ovej, Z-ovej a používají se min. To jsou ty jakoby v podstatě na minimální hodnotě. Na nul, v podstatě nula. Pak se můžou se zapnout i maximální. To je, když chcete, abyste měli osu chráněnou z obou stran, abyste měli koncáky na obou stranách. Což je úplně zbytečný. Vy potřebujete akorát vědět vždycky, kde máte nulu na té dané ose. A to jsou právě tyhle tři koncáky min. Čili to se nastaví tady, tím, že jsou definovaný tyhle ty dva. Pak další definice té koncáku je zde. A to je, jaký mají kontakt, jestli mají spínací nebo rozpínací. Tady v tomhle případě je to nadefinovaný, takže mají rozpínací kontakt proti zemi. Jo, je to proti zemi. Nevím, jestli se to tady dá nějak ještě úplně stop pull up. Pull up to... Ne, tady. Nevím, jestli se tady ty koncáky dá ještě nějak úplně definovat, že by to nebylo proti zemi, ale že by to bylo normálně proti plusu. Nejsem si vůbec jistý, jestli by to tady nějak šlo. U repetieru to jde. Tady se v tom nějak tak úplně nevyznám. Ale tak standardně se to dělá stejně takhle. Na té desce RAMS to takhle máte přednastavený, takže tam jako s tím žádný harakiri dělat nemůžete. A většinou se to takhle běžně používá. Takže to je takhle, jak byste to měli mít nastavený. Pak tady máme nějaký další Z-Prop Options, to nevím ani co je pořádně. To bude nějaký šmrdlání těma osama. A pak tady bude někde nějaká ta... Jo, tady ještě Endstop Setting. Ten, na kterou stranu vám to má jet, když se to homeuje. Takže když tady je jednička, tak by to jelo jakoby do maxima,
A když tady je minus jednička, tak vám to jede do minima, což je standard. Prostě máme minus, jakoby nulový koncáky. Kdyby se měli definovaný maximální koncáky, tak si tady musíte to dát obráceně, aby vám to jel na druhou stranu. Aby se vám to nechtělo homovat, aby se vám to prostě homovalo na tu stranu, na který máte koncáky. Pokud to uděláte obráceně, tak máte problém, že vám to narazí, protože to žádný koncák nenajde. Tady máme nějaké limity. Sections machine. Minimální pozice 0, což je jasný. Ale dá se tady nastavit nějaký offset, takže si tady můžete nastavit, že minimální pozice... Můžete mít totiž udělaný to tak, tu konstrukci té tiskárny, že v podstatě, když je zhomovaná osa X, tak může být mimo, nebo když jsou zhomovány všechny osy, prostě X a Y pravděpodobně, tak můžete to mít nastavit tak, že ta hlava tisková je úplně mimo podložku. Takhle, jak to je nastavený, tak v podstatě není. V tomto nastavení by byla na rohu podložky, protože by byla na nulách. No, vlastně tohle to o tom nevypovídá. Tohle vypovídá, že to je na nule, ale ne, kde to je na podložce. Takže mechanicky to můžete mít tak, že ta xová osa může být trošku širší, než je samotná podložka, ono vám to vyjede úplně bokem. A vy potom, když byste chtěli jakoby najet na nulu, aby vám to souhlasilo se stolem, tak pak tady si dáte nějakou pozici, u jaký odskok to má být ta nula proti tomu stolu. Ale zase říkám, to jsou nastavení, který ten konstruktér musí znát, musí vědět, a pokud jako se v tom nevyzná, tak nemá význam se v tom nějak moc šmrdlat. Tohle je maximální velikost v podstatě tiskové plochy. 200x200 je deska a 200 je výška. Tady já bych si to měl změnit na menší, protože já takhle vysokou desku, nebo vysokou výtisk dělat nemůžu. Já mám, myslím, limit 180, ale já si to pohlídám ručně. Tohle je pro filament, kontrola filamentu, nějaké nastavení, ale tam musí být nějaký senzor, nevím přesně, jak tohle funguje. Meshbed leveling, to bude nějaký šmrdání právě kalibrace té desky, auto leveling. Nepoužívám, to je naprosto zbytečná funkce, úplně k ničemu. Průša to teďko má na svý tiskárně. Myslím, že to je strašný boom, že to je strašně bombastická věc, že prostě vydáte, vy můžete mít tu desku křivou, jak chcete, vy prostě dáte prostě jakoby očuchat tu desku, uloží se konstanty a ta tiskárna vám potom tiskne. V podstatě ta deska může být křivá a on přitom upravuje vejšku ty tiskové hlavy na tou podložku podle toho, jak máte křivou podložku. To je hezká věc. To se hodí právě pro takovýhle, pro průmyslový tiskárny nebo pro tiskárny, prostě pro koncového uživatele, kdy vy prodáváte hotovou tiskárnu a vy potřebujete, aby bylo minimum zásahů toho uživatele do nějakého nastavení té tiskárny, pokud možno, aby prostě ta tiskárna fungovala hned sama a veškeré nastavení si dělala taky sama. Jenže to má mnoho nevýhod, tohleto autolevelování, ač to tak třeba nevypadá, tak dělat si to na vlastní tiskárně nebo třeba na Rebelu je prostě naprostá prostě utopie, blbost, kravina. Protože tímhle tím autolevelováním vy, a už se zase dostávám do detailů, to jsem nechtěl. A jen tady to, ještě to, vemem teda to autolevelování trošku. Tak vy potřebujete na ose Z, kde vlastně se to levelování provádí, tak vy potřebujete mít tuhletu osu naprosto bezvůlovou. Tam nesmí být žádná vůle. Standardně všechny tiskárny, nebo většina tiskáren používá závitový tyče. Na závitových tyčích nelze docílit bez vůle, aby tam nebyla vůle. Protože na závitový tyči a v obyčejný matce budete mít vždycky vůli. Jo, to si můžete zkusit, když si našroubujete matku na šroub a potom tou matkou budete za ní tahat, tak budete cítit, že ta matka tam jakoby
nutně jakoby nedrží, že prostě je tam jakoby volně a můžete s ní trošku v rámci nějak, podle toho zase jak je velký závit, to, jak je velká matka, tak s ní můžete prostě, s tou matkou můžete pohybovat tam dopředu, dozadu. Až v momentě, když se utáhne, tak teprve vlastně drží. No, problém je, že vám vlastně tohleto drží celý ten vozík, celou tu konstrukci a pokud vy s tím hejbete nahoru, dolů, tak sice utiskání je výhoda v tom, že na ní působí gravitace, čili vám se snaží to jakoby tu vůli kompenzovat tím, že vám to jakoby ta, celý ten portál vám padá vlivem gravitace dolů, ale nemusí to být nutně pravidlo, protože se vám to tam může někde přidírat a ve skutečnosti vám to samovolně dolů nepadá, což vy nepoznáte a tahá vám to potom ve finále šroub, když máte třeba nějaký ložisko někde zadržený nebo něco, prostě to nikdy nevíte a začnou vám tam vznikat vůle. Proto třeba i průša tam používá trapézové šrouby bez spojek, prosím vás zase spojky a to je další věc. Nebudem to bádat, tohleto, když tak můžeme probrat někde v nějakým jiným videu, kdyby byl zájem. Takže autoleveling ne. Čili to nebudem tady vůbec bádat, ale co je důležitý, teď jsme se dostali k tomu nejdůležitějšímu, ono teda až tak důležitý, ono tady ty veškeré tyhle parametry, které tady momentálně vidíte, tak ty se týkají mechaniky. Ty se všechny musí nastavovat. Ty jsou pro skoro každou tiskárnu jiný. Ale tyhle parametry se dají naštěstí nastavovat v EPROMce. Potom. Takže to není tak kritický. Nicméně, aby jsme si řekli, co znamená. Čili tohle je počet kroků na 1 mm v ose. A teď abych neplácal, teď nevím, jestli to je XO nebo ZO. X, takže to je v Xu. V Xu, tohle je v Zetu, tohle to je, tohle to je v Ypsilonu, tohle je v Zetu. A tohle je extruder, 305. Maximální feed rate, takže to je kolik maximálně to může jet. Milimetrů za sekundu. A tohle je akcelerace. Z toho akcelerace bych tady nějak moc nešmrdlal. To je prostě nějakým způsobem tady daná akorátně. Další znovu akcelerace, zase to nás taky nezajímá až tak moc. Tadyhle jsou nějaké taky nastavení, doporučuji dodržet tyhle ty, aby tam nevznikaly nějaké potom problémy. S tímhle to funguje celkem dobře. Jo. Ale jak říkám, tohle se dá potom editovat ještě potom v EPROMce. No a teď se dostáváme k těm jakoby přídavným nastavením, které jsou defaultně ve firmwareu, když stáhnete právě z toho GitHubu vypatý. A to je EPROM. První je EPROM. Čili definici, že chcete mít zapnutou EPROMku, zapnete tak, že tady tohleto musí být nesmí to být takhle odkomentovaný. Což defaultně je. Tímhle zapnete EPROMku. Samozřejmě tam tu EPROMku musíte mít. EPROMku tam budete mít vždycky. To je logický, pokud nemáte nějakou pešinou desku, do které byste to chtěli dovat, nevím do jaký. Takže tohle si klidně můžete zapnout vždycky a není s tím problém. Bla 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 bla. Tady potom máme nějaký definice pro tu EPROMku, takže tady si můžete definovat jakoby teplotní profily pro. Tenhle první je pro PLA, tenhle druhý je pro ABS. Tohle to až takový nějaký nastavení nějak moc nás nezajímá, tohle nás taky nezajímá. A my se dostáváme sem. K LCDčku. LCDčko je defaultně taky vypnutý, takže to si musíte zapnout. Což se provede tady, kde si to definujete, že LED zapnout. Definujete si jazyk, který tam chcete. Je tady čeština, takže se tady zadá CZ. Check, takže tady musíte mít CZ. Tady se definují nějaký, abych to řekl, takový jakoby fonty, ale to neplatí pro, pokud máte definovaný grafický displej, to platí pro ten řádkový. Takže tady můžete nechat, co chcete, to nebude být vliv. A tady se definuje,
jaký máte displej. Takže pokud máte Ultra LCD, tak to bývá většinou ve většině případech to je klasický čtyřřádkový displej, 4x20 znaků. Ale já tady mám definovaný ten grafický GLCD displej. Čili to se tady definuje, který máte z těch displejů. A pak ještě to bude mi další nastavení dál. Pak ještě dál právě vyberete konkrétní displej, který ještě se bude vybírat. Tady se definuje, jestli chcete podporu SD karty. Čili pokud tam máte připojenou SD kartu, což standardně v tom grafickém LCD displeji bývá, tak si to můžete zapnout, což je dobrá věc, pokud chcete tisnout SD karty. Tady se potom dělá nějaký nastavení encodéru. Encoder plus EPR steps, nějaký nastavení, ale tady snad ani není nic potřeba. Nějak tady s tím šmrdlat. Akorát, kdybyste chtěli, protože někdy jsem zjistil, na některých firmwarech to chodí úplně nelogicky. Já jsem zvyklý, že když točím tím, jo, tam je ten otočný volič s tlačítkem, v jednom. Takže když si točíte vlevo, doleva, tak logicky, podle mě, má jít prostě ten ukazatel dolů. Co vlastně vybíráte řádek s tou danou volbou, tak vám to má jít dolů. Třeba na tom zahraníkově firmwareu to jde nahoru, což jsem nepochopil proč. To chodí to přesně obráceně, než bych to. A když s tím točím prostě doprava, tak logicky bych řekl, že to jde nahoru. Ono možná to je podle toho, na který straně ten točák máte, že podle toho vám přijde, že to na kterou stranu to má jít. Jo. Ono to je možná potom i o zvyku. Ale tohle to tady zreverzujete. Když tohle to odkomentujete, tak zreverzujete ten pohyb, na kterou stranu to vlastně má jít. Potom tady reverse directions. Jo. To je to samý asi taky. Nebo jedno z toho. Tady pokud chcete, aby vám to pípalo, to je ten pípák, co tam je, tak se můžete zapnout. A jinak tam snad není potřeba nic nastavovat. A tady už se dostáváme k těm jednotlivým panelům, který vy tam teda potom máte. Tady jsou ty panely vypsané. A vždycky se tady musíte odkomentovat. Čili, my tam máme ten grafický display, což je Reprap Discount Full Graphic Smart Controller. Jo, kde tam je vlastně ten full grafický display. Je tam vlastně ten volič, ten kontroler v podstatě, co jsme si teď povídali, ten otočnej. Je tam pípák a je tam SD karta. Jo? Takže tím, když tohle to navolíte, tak právě se přiřadějí správně ty výstupy a správně se to nakonfiguruje. A je to tam. Pak ještě tady je potom ještě ten druhej, to je ten klasický display a teď se to tady pokusím najít. A to by mělo být Reprap Discount Smart Controller. To je myslím si ono, to je ten klasický čtyřřádkovej. Pokud se tady takhle podíváme, tak nám to ukáže ten obrázek, co by to mělo být. Jo, tak to je ten klasický čtyřřádkovej. Takže pokud máte klasický čtyřřádkovej. Tak je to tahle volba. Tak byste si to odkomentovali tohle. Bacha na to, ať máte odkomentovanou jenom jednu verzi. Nemůžete i toho tady mít víc. To potom by z toho byl pěkný guláš, nefungovalo by nic. Tady jsou nějaký ty displeje, ty si všechny můžete nějaký nastavit. Pak jsou tady i nějaký IVCčkový displej, ale to není až tak podstatný. Extra Futures, no tady asi nebudete nic testovat, to tam potom, pokud tam máte nějaký speciality, ale asi ne. Serva asi taky nikdo nepoužívá. A tady už taky ne, to patří asi k těm servům. Čili to jsme prošli nějakým způsobem tu konfiguraci. Jak říkám, je potřeba, pokud si někdo chce stavět svůj vlastní tiskárnu, tak přátelé vězte, že bez znalosti všech položek tady v tomto menu, ne to, co jsem dneska tady jenom říkal, jen tak v rychlosti, tak toho moc nepostavíte. Musíte vědět, jak ty koncáky máte zapojený, všechno prostě velmi precizně mít zmáknutý.
většina lidí právě na tom tady troskotá, že neví, jak má co nastavit. Protože neví, jak to na té tiskárně má zapojený. Ale jak je možný, že když stavím tiskárnu, nevím, jak tam zapojení. To jsou ty problémy. Že se do stavby tiskárny pouští lidi, kteří v podstatě elektrice, elektronice, programování. No ne, že byste na to nějaký extra programování potřebovali, jo, jako, co si budeme povídat, tady nějaký přepsání, to není programování, ale nějaký takový minimální základ by to asi chtělo. A prostě neznání mechanických věcí, prostě převody, jak se spočítají převodový kola a takovýhle věci, to je potřeba vědět, jo. Dost se bez toho obejdete, když si stavíte nějakou stavnici, když vám je dodaný firmware, už máte nahraný v té desce, v podstatě tam jenom napícháte drátky a teoreticky vám ta tiskárna by měla fungovat po tom zapojení. Podívejte se do for, kolika lidem to nefunguje. Problémy, obrovský problémy. A teď si představte, že si to někdo takovej bude stavět na základě toho, že si sežene díly. Nevím, jestli chce ušetřit. To jsem nepochopil úplně, protože tam rozhodně neušetří. Protože až mu to nepůjde, tak zjistí, že spálil tohle, tamhle tomu schořelo. Bude kupovat nové věci a ve finále to dopadne tak, jestli stejně koupí buď toho tiskárnu nebo stavebnici, která teoreticky možná dá dohromady. Čili kdokoliv nemá zkušenost s tiskárnou jako takovou, s její stavbou, rozhodně doporučuji, kupte si stavebnici. I s tou stavebnicí si užijete mrtě zábavy, až vám něco nepůjde. Nebo až nebudete něco vědět. Jo, takže asi takhle. No a samozřejmě teda potom, pokud to máte takhle zkompilovaný, tak ještě důležitá věc, ještě já jsem to zapomněl. Mě na začátku říct, že když tady kompilujete, tak ještě musíte mít taky nastavenou správnou desku. Takže vy tady potřebujete v nástrojích vývojová deska, musíte mít tady nastaveno Arduino Genuino Mega od Mega 2560 a pak tadyhle procesor nastavený na 2560. Jo, protože pokud tam budete mít něco jiného, třeba UNO, tak vám ta kompilace neprojde. A pak tady port, na kterém potom případně máte tu desku připojenou. Když tam chcete nahrát přímo ten firmware, přímo takhle, jak to je odsaď, tak to se potom dělá přes tuhletu šipečku, přes tuhletu nahrát, kdy nejdřív se provede kompilace a pak se to nahraje přímo do té desky. Takže pokud tu desku máte připojenou, tak tady musíte mít nastavený port, na kterým tu desku máte připojenou. Někdy to tady píše, záleží na tom, co máte za desku, tak některé desky píšou, že to tady je, některé ne. Záleží na tom, jak říkám, co to je za desku, jaký tam je ten převodník USBčkovej. Protože pokud používá H340, tak nám to tady psát nebude, ale pokud používá nějaký ten atmelácký procesor, tak vám to tady většinou napíše. Je to na tom daném portu, proto vzájemně se ošahají. Takže přes to potom nastavit a pak lze tady přímo uploadovat. Další věc, jak je to možné udělat, ještě je, že si to můžete vyexportovat, export kompilovaného binaru a to, když dáte, tak on vám v podstatě vyexportuje hex soubor, který bude jeden soubor, který potom můžete nahrát pomocí třeba xloaderu a nemusíte potom už to nahrávat pomocí tohle Arduino IDE. Ten soubor bude potom v té složce, kde máte toho Merlina. Jo, čili když my se teď podíváme, tohle schodím. Tohle je, to jsem nechtěl, takže já jsem se chtěl podívat projekty Arduino, Libraries, Semlens, Merlin. A teď já bych tady někde měl najít, tady. A to je tohle ten soubor. Oni tam tady udělali dva. Inovi v bootloader Mega, ale vy tam budete nahrávat, používejte tenhle ten bez toho bootloaderu. Protože on s tím bootloaderem, já nevím, vůbec jsem to nepochopil, proč to tady je. Až teď v těch novějších to tam začali dávat. A ono vám to bude fungovat, nic se nestane, bude nahrát.
Sice mám ten programek Xloader tenhle, mám potom na konci nahlásí chybu, ale normálně to tam bude nahrané, asi potom, když tam nahrává ten bootloader nebo co, se tam znova nahrává bootloader, jsem nepochopil, ale prostě používejte tenhle ten mega, ten menší prostě. Tak jo. Jak nahrajete tenhle ten hexový soubor? Takže to je úplně jednoduchý, zase GLC, tadyhle, zase v tom souboru, který jste si mohli stáhnout na mých stránkách, tak ten Xloader tady je. Normálně to pustíte, je to takový malý programek. Tady si vyberete ten daný firmware, já tam teď budu nahrávat ten přímo, co je tady, ne ten, co jsem teď kompiloval. Tady vyberete klasicky, že chcete Rebela 2. Tady vyberete, na kterém komportu teda toho Rebela máte připojenýho. Já ho teď připojenýho nemám. Což je možná chyba. Možná musím tam něco připojit. Problém je, že mám kabel. Sakra. To je problém. Problémy se kupí. Nemám kabel. No, tak přátelé, tak nic, nemám kabel. Nemůžu najít kabel. Já ho někde mám, já jich někde mám hodně, ale nevím kde. A teď, když je potřebuju, tak ho nikdy nenajdu. Což je nepříjemné, bohužel. Ale tak to si každý dovede představit. Pak dáte jenom prostě tady klasický upload, ono se to nahraje. Jakmile se vám tady nahraje uploadet nějaký číslo. A už jsem to v nějakém videu taky ukazoval, takže se můžete to podívat do nějakého dřívějšího videa. Jak upgradeovat firmware. Tak, ještě jsem říkal, že si něco ukážem. Ještě jsem určitě říkal, že si něco ukážem, ale teď teda nevím co. Takže to bude asi ode mě všechno. Příště si možná, abychom si mohli ukázat, jak to je s firmwarem Repetier, jak se ten se dá konfigurovat. Ten se konfiguruje velice pěkně přes webový rozhraní. Čili tam bychom si to mohli zkusit nakonfigurovat přes webový rozhraní. Já teď používám Repetiera kvůli tomu laseru. Takže to bychom si mohli ukázat někdy příště. A myslím si, že už mluvím dost dlouho na to, že to mělo být jenom krátká ukázka, jak kompilovat projekt Merlinu. Tak jsme to probrali docela zevrubně. Já doufám, že vám to bude fungovat. Že vám to trošku pomohlo maličko. Říkám, je to pro úplný začátečníky. I když zase na druhou stranu, jestli je dobrý, aby se do toho začátečníci úplně pouštěli. No. To nechám na posouzení už vás. A já se teda budu u dalšího nějakého takového ukázkového videa právě třeba na toho ten firmware Repetier těšit. Takže se kluci s váma loučí a ať vám to tiskne.